Ahoj, já jsem Kuba. Dobrý den, já jsem Jana. Rádi bychom vás pozvali mezi nás na 10 společných večerů, kde budeme mluvit o životě, víře a křesťanství. Proto pokud vás zajímá téma jako kdo je Ježíš, proč a jak se modlit, nebo třeba jak získat víru, přijďte mezi nás na faru do Františkánské ulice. Scházet se budeme každý čtvrtek od 18 hodin. První setkání bude 10. října a poslední 12. prosince. Začínat budeme lehkou večeří, krátkou přednáškou a pak rozhovory v tématech. Pokud máte zájem, budeme rádi, když nám napíšete na e-mailovou adresu uvedenou pod videem. Těšíme se na vás.